je nádhera. Krásná příroda v zimě i v létě. Kopečky, lesy, louky, aktivita nebo relax. A co potřebujete vy? Bydlet nebo podnikat? Pojďte, něco vám ukážu. Zdravím vás, jsem realitní makléřka Remax Via, Jana Musilová, a pomůžu vám najít tu pravou střechu nad hlavou. Mám pro vás objekt z 80. let, kde byla původně truhlářská dílna a kde se současně bydlelo. Truhlářská dílna bohužel vyhořela, ale dům byl uveden do obyvatelného stavu a výrazně zvětšen. Dnes objekt vypadá jako hrubá stavba, kdy střecha je opravena a uvnitř vybudováno nové schodiště. V objektu je voda a elektrika, plyn je před domem. Dům má užitnou plochu 600 metrů čtverečných a patří k němu pozemek o výměře 331 metrů čtverečných. A co vám tento prostorný dům nabízí? Přiložte ruku k dílu a pohodlně se sem vejde i početná rodina. Stejně tak tu můžete žít v krásné přírodě a využít některé místnosti k ubytování pro turisty, pěškaře nebo cyklisty, protože krása okolí je okouzlí a budou se k vám rádi vracet. A další skvělá příležitost? Podnikejte tu! V objektu provozujte dílnu, lehčí výrobu nebo skladujte zboží. Příjezd tu máte. Z podkopky to máte skok do vedlejší vesnice, do pekárny na úžasné pečivo k snídani. Pejskaři si užijí nespoutaných vycházek do okolí. A sbíráte rádi houby? Za barákem máte les, tak si tam zajděte. Po náročném dni si stejně tak můžete jen sednout a kochat se okolím. Na vynikající jídlo a pivo si zajdete do pivovaru Vraník. A do Zlína za velkými nákupy to máte jen 20 kilometrů. Tak co? Je to příležitost pro vás? Zvedněte telefon, zavolejte mi a pojďme se na to podívat zblízka. Už se na vás těším.